Vy jste v Národním hrála a nevím, jestli ještě hrajete. Opravte mě Margaret Tečerovou. Ano, ano. Pořád se to hraje. Pořád, protože pro to, je náš, to je náš jasně, hit. Jasně. To jsme vyprodaní. Jasně, jasně, Byla, vy. uh, byla vám Mar Margaret Tečerová sympatická jako politička? No tak, jako o sympatích bych se teda rozhodně mluvit nedalo. Že jo. Byla to velmi rozhodná politička a říkalo se o ní, že měla... <laughs> Ale sorry, já to musím říct prostě, protože to tak bylo, že měla větší koule než všichni ministři v jejím kabinetu. No. To je doslovný citát. Ano. Já nejsem tak bulgární a to. ten je docela známý. Ten toho je známý, se takže se nemusím stydět. No. Um. Jedna věc, o které jsem nevěděla naštěstí, když jsem tu roli studovala, byla, že ona svoje dvojčata příliš jako mateřskou láskou nezahrnovala. Tak to jsem nevěděla. A to je teda něco, co by mě jako přitížilo na tu misku vach v té, jako v té nesympatičnosti. Ale že byla odvážná. Ale to, že prostě to, že se, a že se opravdu vypracovala, to je, jako, víte co, ona opravdu začínala z velmi chudých poměrů, teď se jí taky říkal, že to je hokinářová dcera, že jo. A teď prostě jenom ten, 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 ten příklad toho, zářný příklad toho otce, jak který prostě pro ní byl jako prostě nějaký maják, kde ona prostě fakt na sobě tvrdě pracovala, tak je to svým způsobem obdivuhodný a a musím říct si, že třeba i pan Schwarzenberg, když byl na představení, tak řekl: No, teda, to byla bába Prince Metalová. já ji dvakrát zažil, ale měla úžasný smysl pro humor. Mm. Jo? Takže, mm. tak jako. No, uh, mám radost, že jsem to mohla zkusit. Máte pocit, že existuje v tuto chvíli nějaký politik? Ani nechci slyšet ženu političku, ale nějaký politik, který by měl takovou jasnou vizi, jako měla. Margaret Víte co, já se strašně bojím, že vůbec slovo vize z té politiky mizí. Že jo? To je prostě, to je podle mě to, co se odehrává, ale nejenom u nás, ale jako celkově ve světě. To je totální jako vyprázdněnost jako ideí, to je prostě nějaká, já, já, tomu vlastně, já, já to ani nechápu, jak to je možné, že to ještě pořád šlape. A protože jsem trošičku jakoby, jako, založená, jako, že, že lidi by neměli být tak strašně lační a tak strašně nenažraní v tom, jako v tom jak hrozně v všechno chtějí. Já mám prostě fakt obavu o to, že to tady může skončit a nemusí to ani moc dlouho trvat. V jakém smyslu skončit, myslíte? No, jako myslím, že z hlediska té ekologie, protože si myslím, že jako civilizace, která po sobě zanechává takovou míru jakoby odpadku, takovou prostě je tak prostě rozežraná, nemůže, nemůže tady být do přece. Jo, teď jenom to stačí sledovat, jakože tamhle pluje prostě v tichém oceánu ostrov, který má rozměr, já nevím, Francie nebo půlky Evropy z plastu. Teď to je, to se všecko prostě... Ryby se, umírají. Ryby vzno. umírají, prostě hmm. je, to, hmm. je to je to hrozný. Hmm. A, a, a víte co, a ten, a ta, ta, ta strašidelná masáž lidí, já úplně nenávidím, když dostanu takový na ten, na ten tablet, se mi tam obrazí, já nevím, prostě nějaká ta módní značka, protože když tam něco koupíte, tak vám dají tu kartičku, no a vy tam dáte ten e-mail, že jo, tím pádem už vás mají zaháčkovanou a pak vás napíšou vám must have této sezóny, tak já to slovo must have, hmm. jako teda hmm. musíte mít, já to úplně nenávidím. A víte, že jim nemusíte nechávat ten mail? No to vím, no to už taky už nedělám, no to jsem byla blbá, když jsem začínala, nevíte co, ne, že, že vlastně musíte jenom umřít, že jo a opravdu nemusíte mít po každý jinou blůzičku. A když se pak dozvíte, že, že, že produkce bavlny je jedna z nejnáročnějších, co se týče spotřeby vody a jenom protože prostě jako je trend, že jeden, jedno léto je prostě zelený lísteček a, a druhý no, léto je... je největším producentem bavlny? No kdo? Indie? No. Čína. Čína. No jo, no